nedalekých Ivančicích jako syn soudního sluhy Ondřeje Muchy. Studoval na gymnáziu, ale brzy byl propuštěn pro špatný prospěch a zahál. Na přímluvu svého otce byl přijat jako pomocný písař u soudu v Ivančicích. V té době se také pokoušel dostat na Pražskou akademii výtvarné umění, ale neuspěl, jelikož neměl dokončené středoškolské vzdělání. V té době také opustil Moravu a přesunul se do Vídně, kde začal pracovat v malířské firmě, kde se věnoval výrobě kulisů. Také navštěvoval večerní kurzy u Hansa Makárta. Firma ale později vyhořela a proto se vrátil zpět na Moravu, kde pobýval v Mikulově a později v Hrušovanech, kde také jej zaměstnal hrabě Kuen Belasi na výzdobě svého zámečku v Hrušovanech. Také se stal po nějakou dobu mecenášem na Muchových studiích, neboť Mucha byl roku 1885 přijat na Mnichovské. Zněvalo papeže, který vydal interdikt nad Prahou. Jan Hus se tedy musel odebrat do jižních Čech, kde dále kázal na Kozím hrádku. V roku 1414 se poté konal s ním kostnic, na který byl přizván Jan Hus, aby své učení obhájil. Jelikož to byl muž silný zásad, svého učení se nevzdal a jak všichni víme, byl 6. července roku 1415 opálen na hranici jako kacíř. Jeho popel byl poté vozen do Rýna. Miluju hodně věcí o slovenské opě a jediný věc, který miluju, že je, to bylo tak veliký, že Alfons mohl hrát. A tady můžete vidět, že na tuto část, ta pole, které je na této pecílie, vypadá jako pole na obraz Gustav Klimta. A tak Alfons mohl trošku hrát a trošku přemyslet, jak on mohl používat jiný styly na jeho dílo. A na tuto taky je titula, který byl zajímavý pro nás, když my jsme zavřeli Muchovo muzeum v Praze a naše výstavy ve celém světě podle COVID, protože tuto holka tady, ona má roušku, tak my jsme to používali na naší sociální médii a tak dále. Tak. Který zvaný Slovany Rujána. V jeho severním cípu si vybudovali hlavní město Arkonu, kde se každoročně konaly slavnosti boha Svantovíta. To byl bůh hojnosti, plodnosti, ale také bůh válek. Na obraze můžeme vidět jednu z posledních Svantovítových slavností. Zprava z chrámu vychází velekněz, před kterým je hnán bík, jako symbol síly, který bude na slavnosti obětován. Můžeme vidět, že lidé se na tomto obraze radují a tančí, ale jsou zde postavy, které komunikují s pozorovateli. Je to tato žena, která krájí poslední krajíc chleba. Dále tato matka s dítětem, která symbolicky hledí do budoucnosti. A dále je to také matka se synem, kdy syn vyřezával sošku, ale svoji práci odložil a nedokončil. Když se ho matka zeptala, proč, odpověděl jí, že už nebude nikdo, kdo by jeho práci obdivoval. Že tak, jako se na křídových útesech odráží slunce, poté přijde tma, tma pro ně všechny. A měl pravdu, Rujána byla roku 1168 napadena Valdemarem Dánským a byla úplně zničena. Je to je pro nás je to osobní a rodinný obraz.
já jenom jsem znal můj děda, když on byl asi 60-70 let, tak vidět jako teď je starší můj syn, tak je to krásný pro mě. Pod kterým se znáší cherubíni, kteří nesou modely tamnějších klášterů. Za nimi se také nacházejí opati představení těchto klášterů. A ve spodní části obrazu jsou poté mniši, kteří dávají k políbení ostatky poutníkům, kteří každoročně přicházeli na svatou horu. V popředí obrazu je také namalován mladý muž, který by mohl nést pod barvami, nám připomíná celý vývoj Slovanů. Modrá barva nás zaváží do pravěku a připomíná první Slovany. Černá barva je barvou válek a také 300leté nadvlády Habsburku a našeho útlaka. Červená barva je barvou vítězství a slávy, které se nám dostalo za vlády Přemyslovců a také znázorňuje reformátorské myšlení Jana Husa. A žlutá barva je poté barvou radosti. Ženy, pletoucí girlandy, vítají z dálky přicházející legionáře. A na pravé straně poté můžeme vidět vlajky vítězných mocností. V horní části obrazu je poté slovanský muž, konečně volný a nespoutaný. Za ním v duze stojí Kristus, který žehná celému slovanskému národu. Duha na tomto obraze není namalována jenom tak, znázorňuje myšlenku celé slovanské epopeje, kterou je mír mezi všemi národy. Tak a tím naše prohlídka končí. Já vám velmi děkuji za pozornost, doufám, že se vám líbila a zase někdy na viděnou. Love you.